Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Prázdniny jsou mimo jiné i obdobím dětských letních táborů. Jeden z nich každoročně pořádá i Základní umělecká škola Josefa Kličky v Klatovech. Do Kunkovic se sjeli kouzelníci z širokého okolí. Letošní téma bylo čarodějnické. Tábora se zúčastnilo 80 dětí a 20 dospělých a letošní téma bylo Harry Potter. Za námi je soubojový klub, kde se mladí kouzelníci učí vypořádávat s obtížnými situacemi během kouzelnických bojů. V další hře mladí kouzelníci nacvičují situaci, která představuje ponoření pod hladinu jezera a budou se tam učit, jak hospodařit s omezeným časem. Na tomto místě probíhá výuka nitrobrany. Mladí čarodějové se zde učí, jak uzavřít svou mysl a myšlenku před vnějšími vlivy. Úkolem jednotlivých hráčů je postavit ze stavebnice nějaký objekt, který vychází ze světa Harryho Pottera, a ta stavba probíhá tak, že oni nevidí, co se staví, to znamená probíhá mimo jejich zrak. Vítězí to družstvo, které postaví všechny objekty v nejkratším čase. Na tomto místě můžete vidět poradu učitelského sboru, ale raději nebudeme rušit. O nasycení všech hladových kouzelníků se starají táborové kuchařky. Kromě celotáborové hry, která se nese v duchu čarodějnictví a kouzel, samozřejmě dbáme i na výchovu hudební, protože se jedná o hudební tábor, a jako tradičně jsme si pozvali živou kapelu, živou hudbu, tentokrát duo Dubnička Lahoda. Tito pánové z Plzně a Prahy nám zaspívali a předvedli svůj repertoár, který se skládá čistě z autorských skladeb, kdy sami si píší texty i hudbu. Šnekům zkrátka jejich ulita padne tak nějak jako ulita. To se jim dost hodí, nikam moc nechodí. Mají je hrozně rádi pošťáci, usnadňují jim jejich práci. Pošťák snadný o šneků to má, šnek. Dále. Je vždycky doma. Velké poděkování patří všem, kteří se zasloužili o průběh tábora, a to jak dospělým, tak samozřejmě dětem a jejich rodičům a v neposlední řadě i našim kuchařkám a paní zdravotnici. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty kradnu, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Sledáček.